počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země však byla pustá a prázdná a tma ležela nad propastí. Řekl Bůh, budiš světlo a bylo světlo. Oddělil světlo ode tmy, nazval světlo dnem, tmu nocí. Tak se stoupila na zem první noc a vzešlo první jitro. A Bůh viděl, že je to tak dobré. Druhého dne rozkázal Bůh, buď obloha uprostřed vod, a učinil oblohu, aby rozdělovala vody, které jsou na dně a které jsou na zemi. I nazval Bůh oblohu nebem a shromáždění vod mořem. Třetího dne pravil Bůh, shromážděte se vody, které jsou pod nebem, v jedno místo a ukaž se místo suché. Tak se stalo. Čtvrtého dne rozkázal Bůh, buďte světla na obloze nebeské, aby osvěcovala zemi a byla znamením na rozměřování času, dnů a let. I učinil Bůh na nebi dvě velká světla. Jedno větší, které nazval sluncem, aby panovalo nade dnem, druhé menší, aby drželo správu nad nocí a nazval je měsícem, stvořil také hvězdy. Pátého dne pravil Bůh, vydejte vody, hojnost živoucích bytostí. Budiš také ptactvo, které vylétalo nad zemí pod nebeskou oblohou. A stalo se tak. Šestého dne pravil Bůh, vydej země, živé tvorstvo rozličného druhu, dobytčata, havěť po zemi se plazící i zvěř divokou, a stalo se tak. Pak stvořil Bůh člověka, muže a ženu. Poručil jim, panujte nad vším, co na zemi jest, a rozmnožujte se. Sedmého dne dokonal Bůh své dílo. Viděl, že vše, co učinil, je velmi dobré, proto požehnal dni sedmému a posvětil jej a od práce odpočinul.